Vidíte to za mnou? Lidem by se vyděsil. Všichni totiž umřeme. Všichni jednou budeme ležet někde pod zemi v penálu. No, tak tohle já neberu. Proč ten život nemá smysl? Jak to, že když se zrodíme, pak umřeme? Teď to nedává žádnou logiku. A přitom 2/3 světa věří v znovuzrození. Jak to tedy je? Když umřeme, co se děje s naší duší, s naší existencí? Jdeme pod zem, Ježíšmarja, a je hotovo? A nebo se děje něco jiného? No, zeptáme se pár lidí na jejich názory. Uvidíme. Jdeme. Dobrý den. A dobrý den. Můžu se zeptat, takovou jednu otázečku mám. O vás víme, že jste byl v minulém životě knězem. Věříte na minulý životy, na znovuzrození? Já nevěřím na minulý životy. Na co věříte? Že bude jenom jeden. Ano. A že budeme hodní. Ano. V neděli se musí chodit do kostela. Aha, tak pak půjdeme do nebe všichni. Ano. Bůh to vidí. Nebyl jste knězem nikdy předtím, že jo? Nemyslím si, že ne, to ne, to není možné. No děkuju, tak je třeba se, že jo, Bůh. Tak. Bůh a modlit, a on nám pak pomáhá s tou prací každým. Ano, ano, ano. Kouká na nás. Děkuju za rozhovor. Měj se hezky, synu. Ano, synu. Dobrý den. Můžu se na něco zeptat? Dobrý den, no můžete. Věříte v znovuzrození? O vás totiž víme, že jste byl minulým zrození buddhistickým mnichem. Co vy na to? No ano, já s tím souhlasím. Já si myslím, že to tak je. Já to tak cítím. Takže znovuzrození, reinkarnace jsou pro vás samozřejmostí? No ano, samozřejmě. Tak jako určitě nevěřím na nějaký křesťanství nebo to bylo co určitě. A můžu se zeptat, jak si to vysvětlujete, že jste se nezrodil znovu jako buddhista nebo mnich? No já myslím, že už asi jsem toho měl dost, takže už jsem si to dal trošku někam jinam a teď se zase to bylo jenom a vytmanou. No. Určitě, no. Takže hodně štěstí v životě, hodně poznání. Děkujeme za rozhovor a za informace. Díky. Dobrý den. Dobrý den. Můžu se něco zeptat? No, povídejte. Věříte na znovuzrození? O vás totiž víme, že jste byla u vědmy? A ta vám vyvěštila, že jste v minulém životě byla kachnou. Věříte tomu? No, tak to v žádném případě. Určitě ne. To odmítám já a kachnou. No. Víte, jak to mají kachny těžký? Tak se podívejte tady na rybník. No jo. Ten kačer, no. Jaký je kurevník, furt za jinou kachnou. Jo, jo. Nestará se, žrádlo nepřinese. No. To je hrozný. Takže jako... Já a kachna? Ne. Ne. Určitě ne. No. Určitě ne. Děkuji za váš názor. Podívejte se. Jo, jo, vidím. Ani na vejcích nesedí. Jo, jaký jo, je lenocho. No, to je strašný. Děkuji. Naschál. Vy jste kachnočka, ne. Ga. Ga, ga, ga. Ga. Vážení spoluobčané, já jako ministr se zasadím o to, aby naše vláda... Dobrý den. Můžu chvíličku? No, prosím. Věříte na znovu zrození, na minulý životy? No, samozřejmě. Já jsem byl šlechtic. Ano. A rozdával jsem majetky, celý život jsem pomáhal, celý minulý život chudým a nemocným. Ale o vás se říká, že jste nejvíc korumpovaný ministr, který rozkradl skoro celou státní kasu a ožebračil půl národu. No, je to... No dovolte to, já si své peníze vydělám poctivě. To radši schovejte. To mi neříkejte. Ale totiž, víte co, nejsou to minulý životy, oni jsou budoucí. Aby se vám nestalo, že v budoucím životě se třeba narodíte někde v Africe chudý, jako třeba somálský dítě nakažený AIDSem, hladující, trpící a umírající. Abyste pochopil, že nemůžete takhle okrádat národ a ožebračovat ostatní. Běžte pryč. Já mám tady projev. Běžte pryč. No, odejděte. Naschledanou. To už je všechno. Naschledanou. Naše vláda bude pokračovat nastoleném směru. Tak jsme se opět sešli na velice nepříjemném místě. Před hřbitovem. Komu by se chtělo umírat? Komu by se chtělo do penálu? Mně tedy ne. Ale jedinou jistotu, co na tomhle světě máme, je to, že všichni jednoho dne umřeme, že se všichni sejdeme jednou na tomhle místě. No, jak je to tedy s naší duší? A s znovuzrozením? Jak je to s reinkarnací? Co myslíte? Funguje to nějak, nebo... tak jsme se tady všichni opět krásně před smrtí setkali. Za chvíli to přijde, že jo? Víte co? Ano. Já jsem se chtěl domluvit. Já bych vám dal ty nakradené peníze.
Nešlo by to nějak zařídit, abych se nenarodil jako to somálský dítě? Jako v příštím životě? V příštím životě. No. Pane ministře, co jste si navařil? To si taky sníte. Jen si to hezky schovejte. Nejde to. To ojebat nejde tohle, no. Bohužel. No, já v příštím životě, Kachna, určitě nebudu. Ne. Určitě ne. Určitě ne, to je jasný, že? No. Já se smrti nebojím. Ano. Já jsem chodil poctivě do kostela a Bůh mě veme k sobě do nebe. Takže nebe čeká, že jo, samozřejmě. Co? Já věřím na reinkarnace, takže já se smrti určitě nebojím. Se znovu zrodíte? Ano. Tak já se taky nebudu být. No, uvidíme, co nás čeká po smrti. Co se bude dít s našima dušema. Jdeme na to. Jsme v nebi. Tady to je úžasný. Jenom sama láska, štěstí, pozitivní energie. Vládnou tady tak vysoký pozitivní vibrace, že sem nemůže proniknout žádná hmota. Na tohle nádherný místo štěstí a radosti může jenom duše. Nic jiného se sem nedostane. A už je tady máme. Duše. My se přeci známe, pane mistře, že? Známe, známe. Víte co? Já byl v minulém životě taková svině. Okrad jsem půl národa. A rozhodl jsem se, že si to chci otrpět. Zrodím se do bídy, jako to somálské dítě, a budu mít AIDS a brzy umřu. A jdu hned na to. Držíme palce. Ano, a já, jak jsem tolik odsuzovala ty kačery a ty kachny, tak to teďka udělám úplně jinak. Začnu se o ně starat a budu jim pomáhat, založím si nějakou farmu. No a v podstatě na co čekat? Jdu taky na to hned. No to je krásný. A já celý život jsem se povyšoval. Nutil jsem lidi chodit do kostela a nechtěl jsem být obyčejným člověkem. Teď jsem se rozhodl, že budu úplně obyčejný člověk. A jdu tam. To je hezký. A já už si nechci jenom užívat, ale rozhodl jsem se pro cestu pořádné pakárny. A můžu jít zase s tebou. Tak držím palce. Papa, mějte se. Duše už jsou zase na zemi. Už se zase zrodili do lidských těl, jako mrňata, jako miminka, co serou do plen, co řvou, žerou, ale rostou. A až vyrostou, tak budou pokračovat ve své cestě. Ve své cestě poznání, ve svým duchovním rozvoji. A není to nic jiného, než normální, obyčejný život, kdy se znovu zrodíme a pokračujeme dál cestou poznání.